Tak asi pokračujem. Hele, nějaký CDčko. Pust mě do... Pojďme na čas. No kretén, zase čo mi na louko. Spát. Tak a teď... Moment. Počkám, až se vykecá. Moment ještě. Jo. Tak, jdem na to. Pán nám odemknul, ale mi se nechce ven. Doufám, že nejdu ven. Nechcíp. No to vypadá hodně špatně. To vypadá hodně špatně. Jdem na to. Jo, to je sebevražedný tlačítko. Tak. A jsme mimo. Jsme mimo, jdem do pekla, zase. Jasně. Peklo. Tak jo, jdem na to. Budem stříc. Jasně, máme BFGčko. Nějaký náboje brnění. Náboje do BFGčka. Takže jsme v pekle. Kde bude pravděpodobně souboj s nějakým bossem. Uvidíme. Zkontroluji jakože munici. A vypadá to dobře. Čekaj, tohleto jsem. Tady můžu běhat jak chci. Děcka. Motýlí děcka. Proč? Peklo nemám vůbec rád. Safing. Ale snad už se blížíme aspoň. Já bych nerad nasouval do lávy. No a střílet BFGčkem to po nich nebudu, fakt jakože ne. Co tam je? To je prase. To je poprvé, co vidím v pekle prase. Jo. Vůbec nevím, jak jsem se sem dostal a vůbec nevím, co tady dělám, ale jsem v pekle. Takže se berem lékárničku, no tady hodně, takže nebudeme šetřit, že jo. Protože se už se stejně nevrátím podle mě, jakmile dojdu tam, k tamhle těm dveřím, takže... Akorát mám tady menší strach z toho, jestli tady bude nějaký boss, já vůbec nevím o tom nic, nespoileroval jsem se vůbec nějak, vůbec nevím příběh, nevím nic. Takže to je hustý, teda, no nevím, jestli...
No tak. Dva čuníci. Pokračujeme rychle. Žádný sraní s tím. Hell Knight. Na tři rány z brokovnice, jo. Z dvouhlavňový, to jde. Jsem na sebe hrdý, že jsem ho zapil brokovnicí. Hořící zombík. Aha, armáda hořících zombíků. Lost souly, lost souly. Kde je ten sračka? Uf. Další Hell Knight. Klidu. Ha! Počkej, ne! Hehe, to jsem potřeboval. Tak pojď, buzerante. Klidu. To vypadá ale hnusně. Vždycky, když udělám něco, tak pak mám strach z toho, co bude potom. No, to je pěkně hnusný. No jasně, po šestém levelu. A když tak mě to nasere. Nebyl starý. Nebyl, protože jsem musel čumět na live stream. Že... Sklapení. Kostku nemám, asi mít ani nebudu. Třeba motorovka. Hm? Kakodémon. Hádám, že není jediný. Já už do toho nemůžu ani moc mluvit. A co jsme ještě nepotkali, víš, co jsme nepotkali? Mankobusa jsme nepotkali. Takže safe si dáme. Já to safe nosím.
Seru na to, pokropíme tím letím. Co já vím? Hele, dejte mi pokoj, jo? Ty vole, tohle je boss normálně z toho. Jsem tu, hej. Juhu. To se udamageuje, že jo? Akorát já nevím jak. Počkej, tak ty děcka vyředím normálně tím letím. Tím se krutě zabije děcka. Hoši, a tohle bude masakr, ale. Co si na něj vezmem? Unelete jde. No tak je to takový miniboss. Ale já se chci přebít, ježiši. Děcka. A už jsme daleko, určitě. To by to vyloženě sere, to by to nepřekvapuje. No, mám radost. Tady bude kupa Hell Knightů, protože to je vysoký. Jdem na to. Neboj, ono se to ještě vyplní. Mankubus, vole. Cítni. A co jako, tak to hoří. Ne, s těma granátama nechci mít nic společného. Lékárničku nepotřebuju. Armor? Mám. Tady je Mankubus. Not bad. Jdem dál. To jsi měl vůbec rád už. Jsme skoro do konce. Víceméně to tak vypadá. Au! Pojď sem, Míšo, pojď sem. Prošel jsem portálem. Tady tak to vypadá jako konec Wolfensteina, ty vole.
zajímalo. Nebude konec, vole. Mám jenom strach, že spadnu. A tohle nebude konec, ani náhodou. Takže to bylo nějakých 11 misí jsem čet, myslím. Na nikdy jsem to slyšel. Někdo to někde říkal. Míšo asi. Zřejmě jo. Nevím. Tady nechci spadnout. Armor. Já nevím, asi jako abych, jakože pojď dál. Ty vole, co si teď mám vzít? To šetřím, jako tohle taky. Jestli tady bude boss, tak tyhle dvě zbraně si nechám. A z brkovní si najdu. Mám radost, ty vole, fakt. Mám se něco s Pavlo. Se pro lékárnu vrátit. Seru na to, v pekle fakt nebudu riskovat. Když jich tady je hodně, tak to využiju. To nikdy nevíš, co se může stát. Doufám. Pořád nevím, kam mám jít, teďka nevím prostě. Kdy? Ne, kdy? Ne. Co mě vyjebal? Drž! Tak trošku jsem bez nábojů, jsem si teďka všiml. No, takže mi nezbývá nic jiného než jít s touhle sračkou. No, já mám teď pocit, že jsem se vrátil. Jasně, kreténi. Teďka tam chci ty lékárničky. Ježiš, tady taky nemám náboje, ale co aspoň. Ty vole. Jo, je to jasný, vole. Ježiši. Kvůli tomu jsem se rozptiloval, jo. Tady ho ugranátuju s přehledem.
Ty vole, ale ta, co to dělá ten granát vyjebanej? Ne! Seru na to, protože se za sebe vraždím. Jak v tom můžu stát? Kurvenej Hell Knight, vole. Ty vole, 60 lifeů. Teď myslím v žádném případě nechat žádnou lékárnu. Ani armor. Ty vole, 60 lifeů. Co jako? Se netrefím tou brokádou. Jo, dobrý. Ježiši, fuj. Rotočák? Můžu? Nemůžu. No i když seru na to, jdu s rotočákem. Ještě jednu z to sejfnu. Tohle nechci opakovat. Tak co pak? Hell Knight v kombinaci s Lost Soulem, jo? Kam jdeš? Co to jako je? Nic? No tak nic.
Já nechci chcípnout. Tohle nevypadá vůbec dobře. Ježiši. To je málo. No, zase tak málo ne. Ty vole. No, tak jdem. Hádám, že tady na nás budu nalítávat ty trapný kakodémoni, ne? Nový level? Hell Outpost. No jo, a teď budou nalítávat, nebo prostě budem se střelovat. Nikoho. Takovýhle mi se úplně nesnáším, ať je to a jedno jaká to je hra. Nebo ne? Mesně. No. Zkusíme jít chvilku s tímhle. To vypadá špatně. Takže prase, druhý prase. Nic bude následovat. Třetí prase. V klidu. Další prase. Království prasat. Já prostě musím ukládat stále, neustále můj zvyk a už vůbec nevím, o čem mám mluvit, protože... Nepamatuju si den, kde bych díl nahrával. Jinak zaklínač, určitě ho dotačím. Akorát, že teď jsem dlouho neměl v kompa v provozu. Kompa v provozu, takže jsem ani nemohl točit. Ty vole, počkejte, tohle je ta svině. Co jsem to chtěl ještě říct? Že zaklínače dotočím, to přídavný dobrodružství. Kde jsem je v poroz kompa. No a protože jsem nějak... Že mám teďka nově tohohle Dooma, tak jsem to chtěl zahrát. A chtěl jsem to zahrát v kuse. Což by se mi teoreticky mělo podařit. Vlastně hraju já nevím od 9 hodin a je půlnoc. Takže nějaký 3 hodiny. 3 hodiny si tady s tím mořím. A budu to muset rozpartovat, to mě sere. No, budu. Zkusím to tam hodit jako jeden part, ale pochybuju. Jednak mi to YouTube určitě nedovolí a jednak...
Jednak mi to YouTube nedovolí a jednak bych to uploadoval, ty vole, šíleně dlouho. Dobrý. Je po něm. Tak, co tam máme dál? Uf, to je jenom jako démon. To bych uploadoval s mým připojením šíleně dlouho. Já nevím, jak mám vysoký upload, ale vím, že třeba to půlhodinový video zabere, já nevím, 2 hodiny uploadu. Tak když tohle to bude mít, já nevím, 3 hodiny možná. To ještě jsme neskončili, to jako. Mně se to pořád zdá moc krátký. Co to jako bylo? Jakože port tady je, jo? Že mi to bude vždycky vracet. Ale tak teď tam zrovna nepotřebuju. Že mu to partne asi jeho, co? Ty vole, zdrhej. Dobrý. Jedem. Ne. Ale to zkusím s tím letím. Lepší možnost nemám. Nebyl boss fight. To je obtížou jako démoni. Nebo ne. Uf, ty vole, já doufám, že se blížím ke konci. Tím vám nezabiju. Nebudu se vracet, seru na to. Aha, všechno mě bolí, už prdel mě bolí. Já se hodím pod prdel polštář, ty úplně mě bolí. Jau, ty. Au, to bolí. Už tady sedím takovou dobu toho. Tak, ne, to je blbý, to je blbý. Počkej, já ho měl takhle, jo. Ne, jo. Tak. Ty jo. Ty svině. Autosave? Teď?
Tak to je hnus. To je hnus. Ty vole. Počkat. Kam vede tohleto? Do záhuby. A tohle. Nikam. Myslím, že tady bude třeba nějaký bonus. Tyjo, tak tamhle to bude hnus. Tam bude nějaký boss fight určitě. Tam bude boss fight. Tak jo. Že tady. Už nic není. No, tak jdem. Já pořád doufám, že tohle ještě nebude konec. Jo, tlačítko. Tak jo. Třeba mě se teďka hodí domů. Ne, to by bylo moc jednoduchý. Tamhle nějaká lékárna a náboje do BFGčka, takže se přesunu tam. Teď si musím předvíst, tak to mám s brokádou. Zatím nic moc. Hehehehehe. Mám plnou. To nevím. No tak můžu to zkusit. Asi nic. Nebo jo? Asi jo? Jsem doma, takže to nebyl konec. Nejsem doma, pozor. Znám to tak, že nemám, nebo že mám neomezený, ty vole, že mám neomezený sprint. Mám 66 lifeů. Třeba se teď rozpadne. Ne. Ty vole. Ty vole, myslíš, že mu to ubližuje? Třeba boss, tvůj vysněnej. Zmáškni mi devítku, vole, já chci BFGčko. To na to přijdem. Pulu, ty jsi debil, vole.
Já na to přijdu. Podle mě tohle by bylo moc jednoduchý. Pou granátu. Ještě netrefil jako, cože? To byl boss jak svině, to byl boss, co by neubral ani jedno hápko. Ale to byla asi nějaká první fáze. Takový štěstí bych neměl. Lidi seru. Nebo to je třeba zase nějaká mezi. Nebo ne? Těžko. A došel mi sem tak svážení, to je v prdeli, takže teď už tady mám jenom vodu. Tak jo, tak je to fakt konec. Já jsem to nestopoval celý. Bo. No takže to trvá 2,5 hodiny. Což není moc teda. Takže jsme v kuse zahráli... v kuse jsme zahráli Doom 3 BFG Edition bonusovou misi, nebo bonusovou kampaň. Já to teďka zrenderu, ještě to dneska hodím na YouTube. Snad. Tak jo, tak se mějte zase něčeho zdarec.